Čaukovi, tohle video vzniklo jako reakce na Eurobizar. Děkuji, že jsi zhodnotil moji kampaň jako zajímavou. Měl bys si ale uvědomit, že na videu nosím zbraň, portál nosimzbraň.cz, drží zbraň žena, nikoliv já, takže nedržím ženě u hlavy zbraň, drží ona. Pak tam hejtíš za to, že mám na vlastním Instagramu Robert Asicek, který má 14 000 fotek a teď asi 1200 příznivců, followerů, pohřeb mojí babičky. Sorry kámo, ale co jiného bych tam měl dávat, než záběry z mého života. Já se svojí babičky vážil. A nejsou jenom šťastný okamžiky v životě, ale občas taky trošku nešťastný. A já se svojí babičky vážil natolik, že jsem si říkal, že tohle chci uchovat jako rodinný album. Takže ber prosím můj soukromý profil Robert Vlasicek jako rodinný album. Ber to tak, že to je moje duše. A moje babička je moje babička, takže nemáš vůbec důvod, aby se hejtil, že mám svoji babičku a její pohřeb na svém Instagramu. Do toho ti vůbec nic není. Sorry, ale to si do té kampaně vážně nemusel plést. Potom mě tam hejtí za to, že mám snídaně ve vaně v Lourdech. Sorry kámo, ale když jsem byl na cestě po Evropě, tak jsem si pochutnával na francouzských delikatesách a chtěl jsem si to natočit hezký promo video. Bylo to video na francouzský delikatesy. A přišlo mi to vtipný, bylo to zajímavý, hrál tam taky můj Beagle Shaggy, takže to je, jak vznikl tady to video. Fakt jako nevidím důvod, proč by si bral jako hodně nepříjemný to, že to mám prostě vidět nohy. Kovi, díky za tvé video, doufám, že si tě reakce bude líbit a stay online, please. Jeden tučný like pro Kovi.